Dobrý den všem. V tomto videu vás chci pozvat k přečtení nového článku na webu Život bez hranic s názvem Žiješ pro to, co je naléhavé, nebo pro to, co je důležité. V celém našem životě jsou chvíle, kdy si zběžně uvědomíme, čeho všeho jsme schopni, záblesk toho, čím je nám souzeno být, nebo náznak toho, co si přejeme, aby se stalo. Může to být nával inspirace pro knihu, kterou jsme vždy chtěli napsat, nebo touha konečně zhubnout, nebo pocit nespokojenosti s naší prací a nutkání vybudovat něco vlastního. Často se nám ale do cesty postaví naléhavé věci každodenního života a my oddalujeme naše sny den za dnem, abychom vyřídili další naléhavou věc. Chcete-li se dozvědět, jak překonat tuto naléhavost každodenního života, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!